Takže čus lidi, vítejte u mého prvního vlogu. Já jsem Colorman a jsem tu společně s Fialkou 06. Čau. A jdem ze školy. Po třetí to natáčíme. Tady je naše škola, tamhle je školka. Tady jsou moje boty. Suprové. Tady jsou jeho suprové boty. No, tady můžete vidět značku a nebudete nás, no nevím, neuvidíte nás, ale tady v Honzičku a Fialku můžete vidět. OK. Tak jo. No, Já se vám ukážu za chvíli, no. Já jsem švidlivý, no. Já jsem vlastně tak nějak jako gamer, no. Ten se taky nějak vlastně nechce ukazovat. Třeba, ještě kdo se nechce ukazovat. Nechce ukázat. dělej, ukaž se. No tak dobrá, tady máš. Tak počkej. On tady žere svoje havlíčko, tak nemůže. Tak čus lidi, to jsem já. Davaj. Dobré? No, dobré. Dobré? Takže tohle je můj první vlak. To můžete vidět nějakého cigána. Nevím proč je tam cigán, ale je tam cigán. No, Upozorňujeme vás, nejsme rasisti. ne, ale cigány nemáme rádi. Ne? Kdo se na to dívá a je cigán, nemáme nic proti němu, ale tady ty klasický cigáni jsou mrtví. Se přistěhovali Solovinu. No, asi tak, no. Ty králo, úplně. Když jsme teď přišli z plavání, tak jsem nevíš to, že jsem mokrý. Ne, nebudeme končit Fialko 06, protože to má teprve minutu 49. A tady můžete vidět naší budku. Jak se mu říká, telefon tačí budka. A tamhle je Vito Skaleta. Ne, ale určitě bude série z Mafie 2, chci udělat. A možná budeme natáčet i spolu. Ano, možná budeme natáčet i spolu, nevím co, Ale to ale až asi za dlouho, protože nejsou peníze teďka. nejsou peníze. Nejsou. Ale určitě, ani co povím, to je pěkný vlčák. A stará paní tam je. Pěkná taky namoděná, má asi hodně peněz. Si vyhrála ve sportce. Kámo, co já bych za to dal, kdybych vyhrál? To prdele. Sorry lidi, že mluvím trošku zprostě, ale uklouzl jsem to. Tak co, trochu vulgárnosti v tom videu musí být, ne? Asi jo, no. Málo místa v úložišti, do prdele. Ne. Tak my už asi budeme končit. Nevím, ještě teda zkusíme 1 minutku, jsou to teprve 3 minutky. Bude to malinkatý vlog, ale za chvilku budeme končit, ano. Počkat, ještě vám tady ukážeme záběr na slepice a budeme končit. Takže tady můžete vidět slepice, zaostří se, dobré. Tady můžete vidět slepice a tady je Honzik, taky slepička je tady. A tady... Já slepice! Jo. Tady vidíte, tady je slepice, tady je slepice bez hlavy, aha, to mě pocav, tak dobré. A kde pak máme kohouta? Kikiriky, tamhle už vidíte kohouta. OK, takže končíme, kukuřá.